Abychom zjistili, zdali látka, kterou používáme, je kyselá, zásaditá či neutrální, potřebujeme takzvanou stupnici pH. Její jednotlivé body jednoznačně určují kyselost, zásaditost a neutralitu látek. pH je sledovaný parametr ve vodách, půdách a výrobcích, a to proto, aby nedošlo k nežádoucímu růstu mikroorganismů, a je také zároveň důležitým parametrem pro určování silných kyselin a zásad. Pro laboratorní měření pH vybraných látek budeme potřebovat sadu kádinek, skleněné tyčinky a pH metr. Chemikáliemi budou ovocný čaj, slazená minerální voda, neslazená minerální voda, 5% jablečný ocet, srážková voda z přírodní oblasti, srážková voda z průmyslové oblasti, soda a 20% kyselina chlorovodíková. Mezi chemikálie patří i indikátorové papírky, univerzální a laktamusové, které také použijeme ke stanovení pH. Oba tyto acidobazické indikátory obsahují látky, které vykazují jinou barvu v kyselém prostředí a jinou v zásaditém, popřípadě v neutrálním prostředí. Indikují tak, zda je vodní roztok kyselý, neutrální nebo zásaditý. Postup měření každého vzorku bude probíhat stejným způsobem. Nejdříve budeme provádět měření pH metrem. Je zapotřebí s odečtem hodnoty vyčkat tak dlouho, dokud se hodnota na displeji zcela neustálí, což může trvat i několik desítek vteřin. Nyní si ukážeme celý soubor měření na vzorku roztoku uhličitanu sodného a vody. Jako první proběhne měření pH metrem a poté postupně oběma indikátorovými papírky, u nichž jsou ihned pozorovatelné barevné změny. Zde si uvedeme výsledky měření všech testovaných vzorků. U ovocného čaje naměřil pH metr hodnotu 4,83, laktamusový papírek se nezbarvil a barva indikátorového papírku odpovídala pH 5 na barevné stupnici. Jedná se tedy o látku kyselou. U slazené minerální vody byla pH metrem naměřena hodnota 6,1, laktamusový papírek se nezabarvil a barva indikátorového papírku odpovídala hodnotě pH 6. Jedná se tedy o látku mírně kyselou. Neslazená minerální voda vykázala na pH metru hodnotu 7,96, laktamusový papírek se zbarvil do fialova a barva indikátorového papírku odpovídala hodnotě pH 8. Jde tedy o látku mírně zásaditou. U jablečného octa naměřil pH metr hodnotu 3,14, laktamusový papírek se zbarvil do růžova a barva indikátorového papírku odpovídala hodnotě pH 3 na barevné stupnici. Jedná se tedy o látku kyselou. U srážkové vody z přírodní oblasti bylo pH metrem naměřeno pH 5,75. Laktamusový papírek se nezbarvil a indikátorový papírek se svým zabarvením nejvíce přiblížil hodnotě pH 6 barevné stupnice. Srážková voda z přírodní oblasti je tedy mírně kyselá. U srážkové vody z průmyslové oblasti byla pH metrem naměřena hodnota 5,45. Laktamusový papírek se nezbarvil a indikátorový papírek svým zabarvením odpovídal hodnotě pH 6 na barevné stupnici.
I tato voda je látkou mírně kyselou. Roztok sody dosáhl přiměření pH metrem hodnoty pH 11,27, laktamusový papírek se zbarvil do modra a indikátorový papírek se také zbarvil do ingoustově modré barvy, což v porovnání s barevnou stupnicí odpovídá hodnotě pH 11. Roztok sody je tedy silnou zásadou. Poslední testovanou látkou byl 20% roztok kyseliny chlorovodíkové. pH metr naměřil hodnotu 2,1, laktamusový papírek se zbarvil do červena a indikátorový papírek odpovídal hodnotě pH 2 na barevné stupnici. Tento roztok je tedy silně kyselý. Závěrem lze shrnout, že rozlišujeme látky kyselé, zásadité a neutrální a že tuto vlastnost látek zjišťujeme pH metrem nebo acidobazickými indikátory, tedy indikátorovými papírky nebo vybranými chemickými látkami, jako jsou například metylenová modř nebo fenolftalein. Jak jsme mohli vidět během našeho měření, indikátory nejsou schopny změřit přesnou hodnotu pH. Nemohou určit velmi slabou kyselinu nebo velmi slabou zásadu a jejich vykázané hodnoty jsou tudíž pouze orientační. Hodnota pH je důležitým údajem vypovídajícím o všech procesech, které v látkách probíhají. Mohou to být například tyto procesy. Biologické, například ovlivnění výskytu mikroorganismů ve vodách a půdách. Chemické, například rozpustnost sloučenin kovů, anebo procesy fyzikálně chemické, například mobilita kovových iontů ve vodném prostředí,